Čus, čus, já jsem M5 a vítám vás u mého dalšího replaye. Tentokrát se středním britským tankem Comet. A v následujícím videu si přiblížíme, jak tento tank mnohdy hráčema nenáviděný, jak ho zkrátka zahrát. Já jsem se rozhodl tady je to přímo do prostředka, tady kde je tenhle ten násep, nebo takový vál, jak chcete. Cílem je toho, abych zakryl spodní část, spodní hranu tanku, která je velice, velice papírová. A ukazoval de facto jenom věž. Protože sami uvidíte, za chvíli, že ta věž skutečně dokáže něco poodrazit a vy se můžete do jisté míry na to spolehnout. Samozřejmě na to nespolehejte 100%, jak vidíte, jsem top tier. Kdybych byl někde vzadu a hráli tady k příkladu osmičky, devítky, což se samozřejmě může s Kometem stát, tak je to pak složitější. Komet má výborné dělo, teď jste krásně mohli vidět. Jo, nádhera. A i když tam tank není, tak samozřejmě vy ho nevidíte, ale je tam. To mi věřte. No a pořád se jakoby tady snažím operovat v tom středu, kdy vlastně já vidím jak doleva, tak doprava. Nejsou tady arteny, což je velká výhoda pro tohleto místo, takže já se vlastně nemusím bát a můžu nerušeně tady odstřelovat, to je to úplně nádhera. Tohleto místo velmi doporučuji. I když sem mnoho hráčů nejezdí. Je to škoda. Je to škoda, protože pak ta střední fronta je nevyužitá. Krásně mě nechá do sebe střílet. Proč toho nevyužít? Tohle to je prostě nejlepší. Double kill. Tady jsem zariskoval a jel jsem kupředu na tu T29. Tak, teď jsem si říkal, co teď? Nepřátelé mě vidějí, T29 mě krásně naspotila. A co teď? No, ale spoluhráči střílejí do T29, využívám toho, zkouším ji obtočit, i když Komet není zrovna hbitý. Ale společnými silami T29 podařilo udolat. Já jsem teda za to zaplatil dost vysokým počtem životů. Spoluhráči kepují, zbývá nám 40 vteřin plus minus, uvidíme. Bohužel teď jsem minul.
A v tuhle chvíli vypadá, že máme navrch. Drtíme nepřítele. Já už mám ale bohužel ovšem na mále. Plník, prémiový Cromwell a tady bohužel, i když jsem si všiml škodovky, už jsem nestihl reagovat. Ale v tomhletom videu jsem vám chtěl ukázat, jak hrát ten prostředek. Můžete využít vlastně palby doprava i doleva, pokud tam nejsou ty artiny, a dá se to velmi pěkně využít. Tady naše KV3, 10 vteřin do kepu, výhra je víceméně než jasná. Tak jo, já jsem Mfy a doufám, že se vám tohleto video líbilo. Dejte případně koment nebo like. A někdy ve hře, ahoj.